myslím si, že to bude film, z kterého prostě budou emoce, z kterého bude motivace a naděje, že to nikdy nekončí, dokud není opravdu konec. Samozřejmě jsem o tom sněl a že by mě napadlo, že budu někdy hrát profesionálně fotbal, tak to vůbec. Ale! Oh! Da kommt Ballack und Koller! Super Parade! Jan Koller! Still Milan Beroš! Koller! Right back in the game! Prostě je to Honza.